sa aj ten lajder, kurva, kde sa na to volá? Nevidím, nemôžu. Sa nechci otáčať, Ty sa dívej. No pičo, ešte som ani neměl no, otevřený. Mám otevřený, som to bol. Nechce sa otáčať, vole. Ty sa tak první, vole. No, protože tam nedoletím, protože sa dvakrát otočil, vole. Pus čochu, nezájem, neslyším tě. Doufám, že fety pilou. Ty byky pade mnou, dělej, Du. Kde pode mnou? Pomož mi, tady, přímo pade mnou, tady, přímo mě. Přímo mě. Kde je? Přesně. Tady je druhý. Aha, 70 minus u mě. Má 120, a že to je on, vole. Tak jsem nestřílel. GG. Super. Pistolka lepší než broka. Jo, přesně jsem myslel, že to je on, ale dal jsem za 70 a žil, vole. Ty říkáš týpek pod tebou, tak ten byl přímo pod tebou. Má 120. Tak ten to je on? Asi jo, já nevím, jestli máš stejný skiny. Urvený henčten. Oh, no. Nice. Ja! Tak co, jdem na ně nebo ne? Jdem. Tak pojď, tak já tady pednu. Jdem, On zkusí snipe, on je retard, on zkusí snipe. Nebo neskusí? Dobrý, zkusil. 60 minus, piju biga. Počkej, nebudu tam hned, jo? Tak hlavně pičo neřvi pak. Pomoc. Už jdu. Dostává. 3, 2, 1. Doblíž, ať můžu hodit se čtyřky. Spravuje mě pičus. Kokot. Co by to bylo? Kamo, kde je? Pode mnou. A nemám rakety, máš rakety? Nevím, nemůžu se rakety. Nemám. Piu biga. Obstav se, ty idioty, postižené. Třeba Patrik. Víš, že 3 minuty jsem taká? Druhý 20. Kamo, pičo. Dobrý, už nevytáhu ten minigun. Čo, čo? Vylez nahoru. Jsi sandwich maka. Pomalu. Má to já. Dead, chilluj. Druhý, kurva, mně se to zrovna přehřálo. Crack ten druhý. Ah, pomoc. U tobě. Kamo, můžeš editovat. A je crack, pičo, za 30 už. Au, já jsem dostal hlavu, pomoc. Od koho? Nevím, další od někde. Jo, z Včka. Potřebuji healy. Mám míška. Nemám nic. Drapni. Míška, tady si, tady jsem drapnul. Ty pičo. Dostaneš slide, super. No, škoda. On to podkopává. No, podkopává. Už padáme, no. Já žiju, pičo. Já nevím jak. 37, jeden. Dead, vyžera jsem ho. Teď to je jedno duo. Jeden je vzadu a jeden je vepředu. Ten vzadu, 40 HP, ten vzadu. Jdu tam. Skoro jdu ti ho. Yep. Nice. Ten pode mnou do shieldu. Píča, mě to nestaví, kámo. Kurde. Furt dělej. U mě. Mě to nestří, já nemám náboje. Ty jsi nedělal náboje? Ne. Crack. Ona mě dostal 3x. Dead?
ty pičo, dostal jsem krekem. Skeže. Stavím ti, snažím se ti stavět. Kurvi si je tady. Pičo, kamo, jaká je pravděpodobnost, že ho v tom keři netrefím. Máš tady já zkusím snipnout do keře. Už tam asi nejsou. Můžu být fakt v křák, prostě, no je skurvené. Však tady není žádný matro, jo tady. Je tam, halo. Esko. Nice. Double heavy snack? Dead! Aaron! Ne, to je jiná hra vlastně. Kamo, jo, vem mi všechno, GG. Tak ti jebe, co? Oh, to fakt jak chci. To ti jebe. Pojď tam, oni už zapotili. No, nejdu tam, vole. Jip, jo, to. Kam to byl dobrý double heavy snipe. Čuk. Ano. Nemám launchpad. Máš launchpad? Jestli máš, tak mě pak dej, jo? Pak hlavně ho nedropuj u sebe, píšu si. To nedropu. Cracked dole, cracked. Úplně dole jsou. Tady. V briku. 20, 40. 33 dvakrát, prostě. Kamo, za 30, pičo. Kamo, to co se měl za úhel, on mohl být dead? Utíká. On je sám? Ne, není sám. Jsem vylizroval jiný skin. 50? On u mě! Do. Dead. Dobrý, nice. Musím ho mám sprayovat, pičo. Já to dožil. To nemám moc matra. Tady. 3, 2. Jo, tak 3, 2, i na teď. Au, pičo. Za náma na 30. Za náma na 30. Já nevím, co se stalo, on dal hit hlavu. Čím mi tam jak buzerant. A Pavlo, ty říkal taktikalka. 150, pojď tam, dělej. Za náma, ty bej se obří. Nahoře. Pičo, vole, mě snipne prostě. Nemůžu. Heal se. Jdu. Nice. Tlumená sniperka pochcená, chápeš? Kde nějaký loot, kurva, potřebuju. Je tam nahoře loot? Jo. Okay, nice. Jako já nemám nic, no. Leží nic. Tady. A něco spadlo ještě dolů, hodně toho spadlo dolů. No tak jako tak bylo vyloženě hodně, no. No a dole toho ještě víc, však nic neměli, pičo, až tohle všechno. Taky nemáš nějaký healy třeba? Ne, nemám nic, nemám nic. Tam je ten drop, už není. Máš launchpad? Nemám. No takhle ještě víc, super. Koukám, já jsem chill, že jo. Tady je loot. Nic moc, no. Jako tady není, nechoď. Tak já nevím, no, já jdu. No taky. Schoz nějak kryt, když tak. Jak nějak kryt? Nevím, třeba někoho sprayovat, kdo nám bude dívat se. Dobře. Rozumím, nulo. Pokaž, není tady něco? Pičo, metal, všude metal. Pro. Jdeme box fight, no? To nejde, no, určitě to opravdu, že ne. Pojď zjít, haj. No. Tadka půjde, počkej, já přebím hned. Oni ho zabili! Pozor. Pičo! Pojď tam. C4! No, proč prostě? Já nevím, jako fokus na celý server. Já mám 100 matra. On má nějaké. Jo, on má. Mrdí. Kam? Kamo, potřebuji toho flopra. No já jdu pryč, kamo. No já taky, ale já se potřebuji vyhýlovat, kurva. Na nás, já potřebuji vzít ten loot, kamo. Kober, dělej. Mám všechno. Ber čáru. No dobrý, no mám 500 matra. Pojď sem. Vezmem high, ne, když máme zónu. Juki, aha, kurva. Kamo, proč snipí mě?
Na high dead, na high dead, na high dead, na high dead, máme high. Letí, letí. Na jakém high? No. Jo, tam, tak já tam jdu. Aha, no, tak já mám 400 matra. Já jdu za tebou, já jdu za tebou. Padaj. Patřu ten loot jeho, kurva, to už nesíhám, co? No, seru, na tobě, jdu do zóny. Nechal jsem tam biga, nemůžu. No, mám 200 matra zhruba, ale mám zlatý raketomet. Konektím? Jo. Buzera, ten skurvený je krek, ten, co to podkopával. Pojď dropni, počkej, pojď trochu dropnout. Pojď dropnout na ně. Na krek, krek, krek. Když se vyjde napředu. No, já nemám matro, nemám matro, nemám matro. Na, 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 na. Kam to jde? Já tím myslím 15. Lockpack. Kdo jsem se dva? Až lockpack. Je. Za poslední, přebím raketu, to běž dopředu, běž dopředu. Cracked, aura. Mid dead. Když to pod nás. Dead, GG. Poučík od Boost Bandíky.